Ahoj a vítejte u dalšího videa. Dnešní video bude takový povídací a budeme si povídat o Rockstar Games a o jejich plánech pro tenhle rok. Rockstaři oficiálně nic neřekli, ale bude to spíš moje povídání, co by se mohlo stát. Nevím, jak tohle video bude dlouhý, protože Rockstar Games toho ročně moc nevydá, ale než se na to vrneme, byli bych moc vás za like, odběr, komentář a nějaké to sdílení a já to nebudu držovat. A jdeme rovnou na to. První věcí, kterou doufám, že se stane, bude už nějaká oficiální ukázka GTA 6 a mám pocit, že v tomhle nebudu rozhodně sám, že hodně lidí chce už aspoň něco vidět a teď samozřejmě jsem oficiální cestou, takže vidět nějaký trailer by bylo určitě skvělý, anebo nějaký teaser, prostě cokoliv. A tomu traileru nebo teaseru dát nějaký rok vydání, anebo nějaký screenshot wallpaper společně s logem. Ale mám takový pocit, že tenhle rok by se to mohlo stát, protože za chvilku to bude rok, co nám rockstaři oznámili nové GTAčko a že na něm pracujou. A navíc tenhle rok už to bude 10 let od vydání GTA 5. Rockstaři určitě těch 10 let budou slavit GTA Online, kde podle mě získáme nějaký speciální předměty a snad i nějakou ukázku, co plánujou dál. A teď se posuneme ke GTA The Trilogy Definitive Edition, a to k mobilní verzi, která měla být na začátku minulého roku. A jak jste si asi všimli, tak to úplně nedopadlo, protože mobilní verze stále není dostupná, ale podle slov Take-Two se stále na ní pracuje. Tohle řekli, když dělali rozhovor s investory, tak snad se na té verzi pořád pracuje. Já teda osobně nejsem moc velký hráč na mobilu, tam moc hry nehraju nebo spíš vůbec, ale určitě bude fajn si zahrát GTA 3, Vice City a nebo San Andreas někde na cestách. Ale doufám, že ta mobilní verze dopadne, protože je fajn vidět, když se GTAčko rozšiřuje o další platformy. Já samozřejmě vím, že existují mobilní verze GTA Vice City, GTA 3 a GTA San Andreas, ale ty se teď momentálně nedají koupit. A hlavně pro to nebyly tak moc dobrý verze. Takže by definitivní edice byla nějak skvělá verze, ale já stále doufám, že tenhle rok rockstaři vydají nějaký patch, kde ty chyby opraví a bude to skvělý remaster. Protože všechny ty tři hry si to zasloužejí. A hlavně definitivní edice tenhle rok by měla být i na Steam a Epic Game Store. A byla by opravdu velká škoda, kdyby k tomu nevydali žádný patch. A na Steamu jdou hlavně vidět recenze, které by určitě nebyly pozitivní. Takže doufám, že se rockstaři nenechají tuhle příležitost ujít. Taky záleží, jak moc velký změny udělají v tom remasteru. Hodně lidem vadilo, jak vypadají charaktery, tak jak vypadá počasí, jak se chovají stíny. Rockstaři mlčeli rok, tak snad na tom rok něco dělali. Ale uvidíme, jak ty změny budou velký a jestli vůbec nějaký budou. A teď se vrhneme na GTA Online. Pro GTA Online můžeme klasicky očekávat dvě DLCčka. Ještě má vlastně být ta druhá část Los Santos Drug Wars. Takže uvidíme, kdy to vyjde. Ohledně těch DLCček, tak se bojím, že ty DLCčka už nebudou tak velký jako před dvěma lety. Jako byl update, který se jmenuje The Contract, anebo Los Santos Tuners. To byly opravdu dva skvělé updaty a mám pocit, že se líbily hodně lidem. A tenhle rok vyšly docela nudný update jako The Criminal Enterprises a Los Santos Drug Wars. V updateu The Criminal Enterprises přibylo 6 nových misí, 6 nových aut, jedna nová zbraň a spousta oblečení a tak dalšího, a to do toho nechci nějak počítat. Los Santos Drug Wars přišlo se 6 novými misemi, novým pasivním biznisem, taky přibylo 6 nových aut a taky phone misemi pro Dexe. A v Los Santos Tuners, který vyšel rok předtím, tak tam jsme se dočkali 6 kontraktů, který mají slušný výdělek a taky samotného LS Carmitu. LS Carmitu může například spouštět Street a nebo Pursuit Racy, bylo přidáno 10 nových aut, byl přidán taky nový business Autoshop a taky Exotic Exports. Ještě můžu zmínit The Contract, kde byly přidány 3 nové zbraně, 7 nových aut, nahrávací studio, taky agency, kde jste mohli dělat hlavní kontrakt a taky kde jste mohli dělat security kontrakty. A taky hlavně co-op pro dva hráče, kde jste mohli hrát za Franklina a Lamara. Takže jak jste si asi mohli všimnout, DLCčka se bohužel zmenšujou a podle mě tenhle rok s tím budou pokračovat. Takže podle mě tenhle rok zase budou přidat věci, které nám ulehčí práci, anebo spíš život než práci. Jako bylo například odebrání kontaktů z telefonu, že si skoro po 10 letech můžete zavolat kolo z garáže. A podle mě tenhle rok budou vycházet úplně stejný DLCčka, aby nám prostě ulehčili tu hru. Je to škoda, ale jestli to urychlí vývoj GTA 6, tak proč by ne? Bohužel nemám tušení, kolik lidí teďka momentálně pracuje na GTA Online, ale je jasný, že to je míň a míň. A poslední věc, kterou si přeju a doufám, že taky vyjde, bude next gen verze pro Red Dead Redemption 2. Ta hra si to opravdu zaslouží, je to skvělá hra. A určitě lidi, co vlastní PlayStation 5 anebo Xbox Series, si určitě zaslouží verzi, kde je aspoň 60 FPS. Protože například Witcher, který vyšel v roce 2015, tak minulý měsíc získal next gen verzi. Tak snad to rockstaři mají nějak v plánu. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, byl bych moc vás za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem. Jaké cookies,
Pegasus, Infinity, Roxy, Taffy, Rofalko, Mandy, Aderman, Flypot, Filip Šafránek a Big Homie Máťa. Díky homies, mějte se a ahoj.